A chceš, abychom se usmířili? Ne, já nic nechci. Chci jen vědět, po čem toužíš ty. Babičko. Odpověz mi na tohle. Byla jsi s ním šťastná? Ano. Moc. Byl to sen. Tak se to nauč. Nauč. A co se mám naučit? Odpouštět. Protože ty toho člověka miluješ. Ale nemůžu mu odpustit. Nemůžu. Opravdu, miláčku, je mi to úplně jedno. Můžeme bydlet kdekoliv, protože to není vůbec důležité. Pro mě je důležité jenom to, abych se probouzel vedle tebe, tvým polibkem. Pořád? Pořád, celý život. Jinak tě zabiju, na to se spoleň. Tak miluju, tě miluju. Taky tě miluju. Musíme začít vybírat jméno pro naše první dítě. Jo, ale pro kluka už ho mám. Ne, Broučku, to ne, je co? Mi to jasný, ne. Co ne? Nelíbí proč se mi, ne? Když se syn jmenuje po otci. Proč ne? Mně se to tvoje jméno taky vůbec nelíbí. Nebude to, Ivo, to bych mu neudělala. Vážně? Mhm, vážně, slíbila jsem Šelmičkovi, že bude po něm. Jezus, co ty na to? Ježíš. Tak já. Ježíš, Di Carlo. Jo. Dobrý? Úžasný. Opravdu? No jasně. Nelíbí se mi totiž komplikované dlouhé jména, co se nedají zapamatovat. Ježíš je jednoduché jako Juan. Juan, Ježíš. A navíc je to jméno, které nikdo nepoužívá. Já žádného Ježíše neznám. Jak to, že ne? A Šelmička? No. Aha. Ano? Ano, Andreo? Kdo? Je tady? No tak ať jde dál. Prosím, Bernardo. Děkuji. Tudy? Tudy. Dobrý den, pane. Dost jsi mě překvapil. Nikdy sem za mnou nechodíš. Jde o něco vážného, velice Bernardo. Vážného. No, tak si sedni. Ne, já postojím. A co pak se stalo? Já vás, pane, viděl. Dával jste své matce do čaje nějaké kapky. Něco se matce stalo? Díky bohu ne, ale chci vědět, co v tom čaji bylo. Okamžitě odtud vypadneš a přestaneš říkat hlouposti, to se ti zdá. Ne, nezdalo se mi to. Neviděl jsi? Ale viděl. Nic si neviděl. Pane, dával jste madam do čaje nějaké nic kapky. Nic si neviděl, měl si halucinace. Pane, a teď vypadni. Vypadni už, ani slovo, vypadni. Prosím tě, pojď na chviličku dál. Ne. No tak, miláčku, ne. Pojď, prosím tě, ne. Na chvilku, mohl bys promluvit se svou matkou. Ne, zapomeň na to, nechci s matkou mluvit. Ale poslouchej ne, mě. Ne, už se o tom nebavme, prosím tě o tom. No tak, dobře, ne, už ne, toho nechám. Ne. Dobře, jak chceš. Přijdeš dnes večer do mého bytu. Ano. Vidíš, jak jim to sluší. A mají tak málo času. Vážně to Lojza udělá. Určitě, na to se spoléním. Tomáš, dáš to Ivovi do pití. Hm? Už teď se na to těší. Protože je tady pan Di Carlo investor, ano, potřebuje, abyste mi vysvětlili marketingovou strategii výrobku, způsob výroby, jenom pár detailů, nic víc. Ano, a určitě budete už podle odkladu. Dovol, abych tohle jednání řídil. Ale já. Samozřejmě, já ti chci jenom pomoct, aby ti něco neuteklo. Vstupte. A Sokoro, pojďte dál. Aha. Výborně, Sokoro, děkuji. Tady máte kafíčko. Pane Damiane, čeká na vás Ramon. Na mě? Uh-huh. Proč? No, to je jedno, skočím za ním, omluvte mě na chviličku. Jen běž, Damiane. Jistě. Sokoro, nevíte náhodou, proč ten zahradník hledá mého švagra? Říkala, až ji uvidíš, pošli ji za mnou. Řekla ti jenom tohle, nic víc? Jen tohle. Já mám pocit, že víš ještě něco. Já? Ty. Prosím tě, jak bych mohla něco vědět a neříct ti to? Tak proč se tak šibalsky culíš, co? Já se neculím, mám radost, protože už přichází jaro, lítají včeličky. A někomu bzučí v hlavě. Tyhle jsou opravdu nádherné, dále. Volala jste mě, madam, dobrý den. Ano, drahoušku, jenom pojď dál. Pamatuješ si na Normu?
vy jste švadlena, že? Ne, ne, ne. Je to návrhářka. Norma je návrhářka. Neopravujte ji, Angeliko. Začala jsem jako švadlena a budu jí pořád. To je on. Opravdový talent a skromnost jdou vždy ruku v ruce. To je pravda. Glorie mi říkala, že jste mě hledala, madam. Jistě, že jsem tě hledala. Copak jsme se nedomluvili, že spolu vybereme tvoje svatební šaty? Norma nám přinesla nějaké návrhy, abychom byli v obraze. Mám tady pár nápadů. Chceš se podívat? Tohle je překrásné. Co pak je, Ramone? Nezlobte se. Mám teď velice důležité jednání a ty mě... Promiňte, ale nevěděl jsem, že máte práci. Co se děje? Jde o to, že jste mi zapomněl dát nádobky na ten krém. Ty nádobky, nechal jsem je u sebe v pokoji. Já pro ně skočím, abychom to nekomplikovali, ne, pane. Chci, aby to bylo hotové. Ty zatím pokračuj. No tak dobře. To jednání už skončilo? Ty skončíš na hřbitově. Co jsi mi to namluvil? Co to sedí v mé pracovně za práci? Pane! Takhle se mnou nemluv, pane, na tohle reagovat nebudu. Prosím vás, pane, jedli. Tohle si dělal ty? Pan Damian mě požádal, abych to umlel na mlínku na maso. Tak jsem to udělal, no, nepožádal jste mě o to. Ano, ale... Nechci to komplikovat. Bože můj, to pavne. Jako, ať si to smrdí, vraťme se na jednání. Pojďme. Jen klid. Nevysmívám se ti, ale vyvádíš jako pominutý. Vrať mi těch 100 000, okamžitě. 100 000. Už nemám, už jsem je investoval. Na obličej, bože, co to je, co? No, podívej. To je dobrý, nic tam nemáte. Ale hrozně to svědí, tady, to tady. Neškodné, je to tráva s nějakýma kytičkama, a pak je tam trošku vanilky. Mám to říct, a taky jsou tam psí výkaly, pane. Ano, je tam trošku psích výkalů. Psích bobku. Ano, říká se, že přinášejí štěstí. Ne, pane, ne! Tak tohle bych ti třeba nedoporučovala, je to příliš přezdobené, není to tvůj styl. Chtěla bych něco jednoduššího. Ano, jistě. A co tohle? Tohle by mohlo být ono, ne? Něco takového jsem ti chtěla navrhnout. To se mi líbí. A můžou být ano, vlečku. Ano, samozřejmě. Vstupte. Takže tak já nějak myslím, bych si to představovala a... Co pak? Svatební šaty. Ano, proč? Jen tak, miluju svatební šaty. To je pro tebe? Ano, ano, pro mou vnučku. Skvělé. Co jsi chtěla, Luizo? Nic, hledala jsem Milagros. Ale proč? Milagros už není přece služka. Jestli něco potřebuješ, požádej některou z ostatních dívek. Ale já s ní chci mluvit. Pojď dál, drahá, pojď dál. Tak pojď, pojď. Posaď se. Posaď se. Sem? Jen se posaď, prosím. Asi se ptáš, proč jsem tě sem přivedla. Přiznám se, že ano. Tak dobře, nejdřív tě chci požádat, abys mi odpustila. Ano. A pak... Chci ti říct, že nechci ztratit svého syna. Chápeš? Jestli se můj syn zamiloval do tebe, budu to muset přijmout, nemyslíš? Ano, ano. Ano, ano. Přeji si, aby byl šťastný. Všechny matky přece chtějí pro své děti to nejlepší, ne? Ne? Ano. Proto jsem taky ze začátku byla tolik proti tobě, víš? Zdálo se mi, že pro něj nejsi ta nejlepší. Rozumím. Všechno je většinou jinak, než si představujeme, že? A není to tak špatné. Není to tak špatné, protože ty jsi hodná dívka. A i když jsem se nechovala hezky, věděla jsem to. Podívejte, paní, já... Ne, ne, ne. Neříkej mi nic.